Chceme si vyprosit volení Gruzice. Slavnostní Horovej nemají právo horovat potřídní odpolední a večera i ráno. Vážený starosto, právo nám dajte, asi na něj připijeme. Vítám vás na obci Pěždupská Chaso, domácí, přespolní a také vás muzikou. Když se na vás dívám, jsem rád velice, že se tu v Pěždubě drží hodová tradice. Zas je tu třetí sobota a neděla říjnová a to je v Pěždubě doba hodová. Došli jste na obec o hodové právo požádat, hodové veselí po sobotu a nedělu pořádat. Hodové právo vám dám, velice si ho važte, rozdávajte pod jedině radost a slušně se bavte. Mějte právo na starost, dobře ho chraňte, v nedělu pomši na obec vraťte. Dávám vám do rok hodové právo chodit a zpívat po obci a spávat až ráno. Projdíte z muziku celičku dědinu, pěsničku potěšte každičku rodinu. Připím a děkuju Pěždubské Chase, že se o Pěždubské hody stará a tradici našich hodů zachovává. Vám všetkým ostatním přeju, ať se vám u nás v Pěždubě na hodech líbí a nehledejte na nich nikdy žádné chyby. Připíme tedy společně na zdraví, ať šťastný je svět a k pěždubským hodám popřejme aspoň dalších 100 let. Čil muzíkou sála pro starostu!